Velmi rád bych pozval všechny návštěvníky k nám do multifunkčního centra v psychiatrické léčebně v Horních Beřkovicích, kde po dubnovém festivalu Beřkovické jaro 2013 je připraven pestrý program také na měsíc květen. Hned 6. května k nám do multifunkčního centra přijede kapela Schodiště, což je známé rockové uskupení s lídrem Martinem Doktorem Krajíčkem. Možná je budete znát pod bývalým názvem Nahoru po schodech dolů band. 14. května pak k nám přijede dámské duo hrající jazzovou muziku, alternativu i klasiku, říkají si Tarafuky. 22. května se pak můžeme těšit na Irenu Budweiserovou s doprovodem. Myslím si, že není třeba představovat známou gospelovou zpěvačku Irenu Budweiserovou, která přijede se svým doprovodem zaspívat své nejznámější songy. A na závěr měsíce května bych vás velmi rád pozval na, myslím si, zajímavý projekt, který se jmenuje Ani by neřekla a jedná se o hudebně dramatickou show s oblíbenou herečkou Aničkou Polívkovou a muzikantem Ibi Popem, kde uslyšíte spoustu písniček, uvidíte spoustu vystoupení Aničky Polívkové a bude to, jak už jsem řekl, hudebně dramatická show. Takže určitě doražte v květnu na některou z akcí multifunkčního centra v psychiatrické léčebně v Horních Beřkovicích. Mějte se.